České republice se můžeme setkat s dvěma druhy luňáků. Luňákem červeným a luňákem hnědým. Na Příbramsku a Sedlčansku hnízdí ale téměř výhradně jen luňák červený. Do 70. let 20. století v České republice tento druh prakticky nehnízdil, potom se k nám postupně rozšířil ze západu. Luňák červený je dravec velikosti káněte, nápadný svým vidličnatě vykrojeným ocasem, světlou hlavou a červenohnědým opeřením. Hnízdo si luňák staví vysoko v korunách stromů na jehličnatých i listnatých stromech. Jeho hnízdo má průměr do 1 metru, je tvořené větvemi a vystlané jemnými rostlinami a mechem. Luňáci do hnízda s oblibou zabudovávají i staré hadry, papíry a plastové pytlíky, kosti a jiné odpadky, ve kterých našli zalíbení. Podobně jako orel mořský, i on má rád mršiny, které tvoří velkou část jeho potravy. Pokud chcete kroužkovat mladé luňáky na hnízdech, nestačí být pouze kroužkovatelem, musíte mít i speciální povolení od kroužkovací stanice a výjimku od krajského úřadu, protože se jedná o zvláště chráněný druh. Dále potřebujete i zkušeného stromolezce, protože hnízda bývají často umístěná na tenčích stromech a dost vysoko. Na Příbramsku si k hnízdění luňáci červení vybírají především borovice. Mladí luňáci se při kroužkování chovají velmi klidně. V České republice probíhá projekt barevného značení luňáků. Naši ptáci jsou kroužkováni černými odečítacími kroužky s žlutými znaky. Jejich umístění na noze prozrazuje, zda se jedná o mláďata z Čech, ta mají černý kroužek na levé noze, či Moravy, kdy je černý kroužek umístěn na pravé noze. V roce 2018 společnost Anitra zahájila projekt telemetrie luňáku červených vysílačkami GPS GSM v západních Čechách. Tato aktivita je součástí evropského projektu zabývajícího se potíráním ptačí kriminality. Výsledky projektu mají přispět nejen ke sledování nelegálních aktivit páchaných na dravcích, ale i k odhalování příčin úmrtí dravců. Ohrožujícími faktory pro luňáky jsou podobně jako u jiných dravců otravy, zástřely a popálení na elektrických vedeních. Letošní rok se Pepíkovi podařilo okroužkovat celkem 8 mláďat luňáka červeného.